Historické prostory nádherného Mikulovského zámku hostily 2. červencovou sobotu slavnostní zahájení výjimečné události, kterou Mikulovské výtvarné sympózium Dílna bezesporu je. Účastníci 27. ročníku budou svá díla tvořit právě na zámku, který se tak v červenci a v srpnu promění na výtvarné ateliéry. Považuji tady tohle výtvarné sympozium jako jedinečnou záležitost nejenom v rozměrech města Mikulova a České republiky, ale myslím si, že to má už i jakoby mezinárodní rámec, protože nevím o sympoziu výtvarném, kde by umělci, řekněme, měsíc tvořili v nějakém městě a díla, která tam vytvoří, tak nechali tomu městu z velké části a vznikla taková unikátní sbírka. Samozřejmě těch 27 let je velmi důležité číslo, protože je to téměř nepřetržitý porevoluční vývoj soudobého výtvarného umění v jedné zemi a to si myslím, že je skutečně tak unikátní a jediná věc na světě v rámci světa, že málo kdo si myslím, že se s tím může pochlubit. Já se moc těším na ten výsledek, protože mě hrozně těší, že se podaří dodat dohromady takovýhle tým skvělých umělců, kterých si moc vážím a který dlouhodobě sleduju. Já právě jsem chtěl jim dát volnost, nechtěl jsem je svazovat nějakým tématem jednotícím, protože sám vím, že když prostě člověk pracuje na téma, tak se často může dostat do určitý křeče nebo vznikne dílo, které by jinak nevzniklo. A já právě tím, že vím, co oni běžně dělají, tak bych je chtěl nechat pracovat v tom, co by normálně dělali ve svých ateliérech, s tím, že tady vznikne nějaká interakce, která si myslím, že bude velmi zajímavá a jsem přesvědčený, že jak je znám jednotlivě, takže na konci vznikne koherentní výstava, která bude dávat smysl. Kurátor letošního ročníku Tomáš Tichý do svého týmu pozval malíře Aleše Brázdila, Adama Štecha, Jakuba Tomáše, sochaře Ondřeje Olivu a malířku Hanu Puchovou. Technickou asistentkou pro letošní ročník bude studentka a knižní designérka Barbora Kurtinová. Celý umělecký tým doplnil teoretik Petr Vaňous. Dalším umělcům z týmu, kteří žijí v zahraničí, současná epidemiologická situace nedovolila se prozatím zúčastnit. Zasáhlo to do plánu. V tuto chvíli se nemůže minimálně zahájení zúčastnit Alexandr Tynej, Vitali Pušnický a Marie Tomanová, kteří jsou za hranicemi. A my doufáme, že se to podaří v průběhu času nějak napravit, aby mohli přijet aspoň na čas. A pokud by došlo k tomu černému scénáři a skutečně by nemohli přijet, tak máme připravený vlastně takový telemost aplikací mobilní, přes kterou budeme online s nima komunikovat, budeme vědět, co malujou, budeme si o těch věcech povídat, nebo fotěj v případě Marie Tomanové a budeme v kontaktu a určitě budou potom účastnit ty následné výstavy. Dneska jsem tady vlastně první den a překvapilo mě vlastně jako na jaký úrovni to je, jak profesionálně to dělaný. Při loňském zakončení dílny starosta Rostislav Košťal nastínil, že by díla, která zde umělci v rámci Mikulovského výtvarného sympózia vytvoří, mohli vystavit v prostorách bývalé hasičské zbrojnice. Jak tento projekt postoupil? Abychom docílili vlastně všech těch našich přání a potřeb, nebavíme se jenom o muzeu výtvarného umění, ale bavíme se také o knihovně a zázemí pro výtvarné umění a tam se naplánovali a naprojektovali rekonstrukci hasičské zbrojnice s nějakým zázemím, které, aby se tam vešlo do toho prostoru, musí jít do země. A tak, jak jsme analyzovali ty potřeby, jak výtvarného sympozia nebo galerie výtvarného umění, a knihovny, tak jsme zjistili, že musíme jít do dvou podlaží pod zem. A tam se ukázaly poměrně velmi složité zakládací podmínky. Zjistilo se, že jsme na nějakých zvodnělých jílech a teď to vlastně řešíme. Aktuálně máme někdy příštím týdnu schůzku s projekční a architektonickou a inženýrskou kanceláří, kteří nám vlastně hledají to řešení, abychom to dokázali vybudovat, aby nám to nedělalo v budoucnu problémy a abychom to také finančně unesli. Mikulovské výtvarné sympózium i letos nabídne bohatý doprovodný program. Nejbližší nás čeká 18. července, to v rámci akce Národy podí, který tady bude probíhat. Máme koncert hrubé hudby, takže od 20:30 v sobotu 18. července na náměstí. Pak je důležitá akce 25. července, kdy budou moci návštěvníci zajít kouknout, jak výtvarníci
vlastně dělají ta svoje díla, jak tvoří, takže to bude den otevřených ateliérů, k tomu se váže i malování s dětmi, takže od 13 do 17 hodin právě tady na zámku budou moci všichni, kdo chtějí vidět ty umělce při akci, sem přijít. Pak nabízíme setkání s Martinem Zemanem, což je scénárista a muž, který dělal scénář k filmu Perníková věž, a to bude 30. července a ta Perníková věž se poté také bude promítat. Dokonce Tomáš Tichý, kurátor, nám doporučil své známé z Prahy, protože všichni ti umělci si mohou dovést nějaké své, ať už básníky nebo hudebníky, sem do Mikulova, tak on doporučil jazzové kvarteto Jakuba Doležela, tak ti tady vystoupí 2. srpna, no a potom 8. to už bude zakončení závěrečné, kdy diváci už uvidí to, co ti umělci, kteří tady jsou, vytvořili, takže bude závěrečná vernisáž a k tomu program, kdy vystoupí třeba kapela Wieterholz anebo End Attack, tak se moc těšíme.